Takže ahoj lidičky, zdravím vás tady u mýho prvního videa na kanálu Fit Team. Dneska vám ukážu, jak probíhá náš trénink. Dneska máme pondělí, takže pojedeme prsa. A tímhle bych vás chtěl pozdravit všechny a ukázat vám, jak se to má správně dělat. Takže čau lidi, takhle vypadá stravování před cvičením. Takže zdravím vás z posilovny. Začínáme první rozehřívací sérii Fit Team Trutnov. že musí stříhat videa, když si nemůže stříhat vlasy. Basti má poslední šanci už s vlasama. Rozehřívací série 90 kg. Takže vemete to do ruky, tu čínku. Teďka to žádnej kádr. A zvednete to takhle a pojedete pěkně dolů a nahoru. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. Takže už to rozjíždíme. Kilo. Když se podíváme na Dominik Fischer, najděte si ho na Instagramu. Dělej, váž, další. Pojď, dělej sám. Další. Dělej, přikonej ho, dělej. Hop, váž. Váž. Jaké z toho máte pocity? Teď jde na řadu ten nejslabší, koktavej, takže se uvidíme za chvilku. Důležitý je mít dobrou nechte to bej, to je lehkej 130. Končíme dneska na 160, takže se těšte. Dneska jsem šel na záchod, vysral jsem velký hnědý hovno, vypadalo jak Basti, tak jsem mu zamával a poslal ho do světa. Ono se vrátilo v téhle podobě malýho skérovaného kripla, co si teď zlomí ruce na tom. Hop, dole Basti. Dole. Vláď. Hej, padlo to. Takže lidičky, jako další cvik tady máme tlaky na vršky. Tady pojedeme s 60. Ale trošku dál menší váhu, už jsem rozcvičený z benče. Takže takhle za chvíli se ozveme. Fit Team Trutnov. Tak jedeme chlapci, jedeme. Jedeme chlapci, za mě a střídejte se. Dělej. Další. Musíš pracovat pod tlakem. No. Pod tlakem médií, teď bych nezdá. Musíš. Tak. Tady nejsilnější z nás Adam Kacik, šlachovitej frajer. 55 kg na tlaky. Pojď, Tomáši. Ty jsi sem přišel na telefon nebo co? Vyhodím tě z našeho. Prostě můj váhu zvedat, vole. Moje čipky, vole. Hop. Dělej se Basti, Jedem. Dělej další. Hop. Vláď. Ty tak seš ale mrtvý.
Tak jo, lidičky. Teď jsme dali dipy s váhou. A teď jdeme na spotky. Oni to žvíče. To je fantázia. To je čistá fantázia. Za mámu relatu. A za tátu Ivoši. Kušerovi jsem to synovi. Úzké nábřeží stolců. Trutnov 1. 5-4-1-0. Hej, a víš, že ten Pablo o tobě říkal, že máš to? Hlavu jak přistávací dráhu, ty kouty tam. No, a jde prodávat kebab ten Turek. Mrtka! Jediný Kár Pablo. Tak jdu já, kluci, jo? Nejdeš. Tak nejdu. Tak jo, uvidíme se za chvilku. Žádný model nejseš. No. Takže poslední 40. Tu hloubokou. Pěknoučký, ten klobásný. Tak jo lidi, poslední cvik na... A pozor na to Věď. Dělej. Ještě. Tlač. Dělej. Takže, poslední 3 cviky na tricák a jdeme domů. Takže teď si dáme Za ženama. Holky, nepište nám. ukaž váhu. Váha. Ty vyjebanče. Vedou si. Musíte chodit ve značkovým, jako tady Basty. Jste mít. Co to má za boty? Ale ponožky Nike. Ponožky Nike. Lejtka žádný. Taky nemá žádný. Tak. A tricák, takže tímto se s váma loučím. A mějte se hezky a pozdravujte mámy a táty. A starý svoj. A buďte na ně hodný. Jo. Pojď zabej Basty. Takhle za spodek jsou vidí kluci. Co? Už jsi viděl ty ruce, že? Jak se na ně podívá, tak rozlučte se. Protože by si na těch 30 Rozlučte tak se. by si to rozmyslel, ne? Rozlučte se. Nedělej, ne. Rozluč se. Střih. Takže čau lidi, máme po tréninku. Dneska to bylo braný jako sranda. Pobavili jsme se, trošku se to zvrhlo, ale dopadlo to dobře. Teď nás čeká jídlo, K-protein a to je všechno. Takže mějte se, pozdravujte svoje ženy a čau.